dalšího výkladu, milí Bejani, a spolu se podíváme, co vás příští týden čeká. Tak jo, jdeme na to. Máte své plány, až jste si něco vzali velmi tvrdohlavě do hlavy. Může to být jakoby i vaše nějaký předsevzetí, co jste si vzali. A ne každý člověk s tím může jakoby souhlasit s vašimi plány. No to o tom ale, že taky spoustu lidí nevidí do vašich vlastních plánů, že se jim tím lidem nechcete svěřovat, jste uzavřený, nezasvěcujete do svých plánů, prostě jenom ty lidi ve vašem okolí jenom něco tuší. Mají u vás takový smíšený pocity. A je to takový určitý i nepochopení vaší osoby, ale je to i tím, že vy jim to ani ale vůbec neulehčujete, aby ty lidi to chápali, jak vůbec na tom vlastně jste, jak přemýšlíte, co všechno se ve vás odehrává. Ale jakoby ta nejbližší rodina, tak ona si u vás dělá starosti. Ty nejbližší lidi mají o vás strach a je toho moc na nich. Je toho na ně moc. Neví, jak vám můžou pomoci, protože si myslí, že pomoci nechcete. Bo když už někdo z vás chce jakoby pomoct, tak ten člověk je tady tak přetížený, že ani neví, ten člověk ani neví pomalu, co sám se sebou natož, aby vám dokázal opravdu nějak pomoci. To neznamená, že ten člověk ale nechce. Jen když s tím člověkem nekomunikujete s těmi nejbližšími, tak ono je to potom těžký. A teď jste na dvou, teď každá vy a tady ta osoba stojíte na jiné straně a komunikace pomalu skoro nulová, tam žádná skoro. A je to těžký, měli byste asi i přehodnotit to, jak se lidi můžou kvůli vám a vaší nekomunikaci nebo nějakému postoji cítit. Chtělo by to najít nějaký kompromis, nějaký řešení. Najít nějakou tu cestu. Protože ty nejbližší lidi, vy je máte rádi. To není o tom, že byste je úplně hodili přes palubu a už byste je neměli rádi. Ale nějakým způsobem jim to dát asi najevo, pokud o tyhle ty lidi nebo o nějaký lidi nechcete úplně přijít. Ale samozřejmě je to na vás. Pak tady vidím nějakou cestu, která je pro vás strašně, strašně důležitá. Hodně pro vás. Dáváte, hodně jste na tom, hodně jste se snažili, aby ta cesta vám byla umožněna, abyste dosáhli nějakého svého úspěchu. Hodně si od té cesty hodně slibujete. Může to být cesta za kýmkoliv nebo za čímkoliv, ano. Dál už nemám karty, takže úplně nevím, kam přesně ta cesta směřuje, ale vím to, že pro vás je to strašně důležitý. A možná, aby byste měli takovej větší klid na duši, tak s touto osobou nějakým způsobem zkusit promluvit. Samozřejmě nikdo vás do toho nemůže nutit, ale vám by se taky ulevilo a té osobě, která to s váma opravdu myslí dobře. Tý taky. Takže o tom bude váš příští týden, o tom, co byste co podstoupíte, co všechno pro to uděláte.
Možná o nějakém kompromisu tady s tou osobou, pokud to nějakým způsobem zvážíte. Ona, ta osoba, to může taky jakoby ve vašich očích strašně jakoby přehánět emocionálně k vám. Ale jí k tomu vede jenom ta láska, ten velký strach o vás. To není, že by ta osoba byla falešná, chtěla vás odpojit do země, něco vám brát, nebo abyste přehodnotili celý svůj život. To ta osoba nechce. Jen abyste jí dali šanci mluvit s váma nějakým způsobem. Nic jiného ta osoba vlastně prakticky nechce. Abyste před ní neutíkali. No, uvidíte sami. Já vám budu přát hodně štěstí, hodně síly a budu se těšit u dalšího výkladu zase někdy příště.